Vyrostla tu budova. Je veliká, je hezká, nese velké poselství. Je to školka mateřská. Za jejími útulbami obuská je zahrada. Její tu, jak si vzpomenete, pohoda je ovládá. V ulici je ve Vimpelku na 1. máje pro rodiče úleva, pro děti kuzláje. Cicíry má školka naše, nejmladší jsou myšky, vaří se jim vtipná kaše, chytré jsou jak lišky. Druhácí kočičky, třetící žabky, kluci chlání holčičky, nejsou žádné hádky. Na to vše dohlížejí učitelky skvělé, jsou šikovné, nejhodnější, kdy ve střelu bdělé. Kostilí s dětmi zpívají si, modelují, čtou, jezdí s nimi na plavání, nikdy nezklamou. Ústřední však postavičkou naší školky krásný je žirafa Amálka, všichni jsou s ním šťastní. A jestli se vám něco nezdá, prostě nevěříte, přijďte se k nám podívat, ať se přesvědčíte.